té makro. Je to učení už skončilo. Jo, čau. Čau, kámo. Jak se máš? Ale tak v pohodě. Co to máš? Počkej, ty neznáš pendreky? No, asi ne. Počkej, tak ale to si děláš srandu. Tak to jsi jako fakt out, hele. Kámo, poradím ti. Pořiď si jich pár. Jsou fakt, prostě je to fakt hustý matroš. Hele, jestli chceš, prostě na začátek, tak tamhle za rohem prostě mám kámoše, prodávám všechny možný pendreky a jako dá ti i prostě přátelskou cenu. Jo, tak dík, možná, že to zkusím. Čau. Čau. Čau, kámo, prej. Máš nějaký matroš? Taky bych to chtěl zkusit. Nejsi Polda? Já Benga úplně nesnáším. Já taky. Já taky, no jasně. Jasný, že jo. A za kolik bys za to chtěl? Možná ti dám množstevní slevu. Tak co si dáš? Mám tu dlouhý, tlustý, malý? Nebo hodně kyselý? Tak já bych si vzal nějaký velký. A nejsi na to nějaký malý? Tak teda malej, no. Tak, stačí? Jo, jasně, hoda. Dík. Díky. Snad to bude stačit. To tak, bude. Čau. Stav se. Jasný, čau. Mňam. Čau. Čau. Už mám ty pendreky. Cože, pendreky? Pendreky už jsou out, ty vole. Vem si radši šumák, to je matroš, ty jo. A dívej se, jak máš pak červený jazyk. Kurva. Ty jo, jsem to myslel. Čau. Co s ním je? Radši si nábnal šíp. Co děláš? Už jsi připravený. Na co? Na toho velkýho. Pendreka. Tak jo, pojď, kámo. Pěkná kabelka. To je vak. Máš peníze? Jo, mám. Poslední, co máš, co? Hm. Ty už to nebe. To je poslední, kámo. Nikdy jsme se neviděli. Jasný. Jo.